Kombinace stále obránců. První šance a je to gól. Nezískal body v domácím utkání s Tatranem Střešovice. Máme tu druhou šanci. Týdý, ale byl zblokován. Hosté útočí a je tu třetí gól. Pohotových na míčku. A máme tu další střelu. Skoro z poloviny. Dá se říct, hostující branku neohrozili. Ale máme tu gól. Dávají. Snaží se dostat konkrétně Halama. Krosuje přihrávku. A máme tu další gól. Rozeběhnout a zakončit. Štěrba útočí. Krajcigr a gól. Štěrba. Nachází Vavrušku. Krosovou přihrávku. Vavruška střílí. Úspěšný. Sověk. Grlický. Vykopal. Střílí a gól. Poslanému. Ten zkoušel přihrávku hledat Stárka, ale nebyl úspěšný. Nehyla. Potrokovice stále v útoku. Zakončení. Je opravdu vysoké. Ale přesto se domácí hráči snaží ohrozit branku a střílí gól. Pokud se bral Lukáš Mlejnek. Hra postupuje dál. Lukáš Červ. Peška dává gól. Peška se snaží a Krajcigr.